Nejstarší dochovanou listinou o městě Hradec Králové je královská listina Přemysla Otakara I. z roku 1225, která má pro východočeskou metropoli zásadní význam. V listě jde o výměnu prostoru, který umožní růst Hradci Králové. Takže je to výměna tedy pozemků nebo vsi, vestec, která potom v pozdější době vlastně srostla s městem a s jeho dosavadním šlechtickými držiteli, kteří za to dostávají popluží v čistě vsi, kteří teda do té doby byli vlastně držitelem nějakých pozemků v těsné blízkosti toho vylokovaného města. No a protože je tam vlastně floskule, že to, ty nově nabité pozemky jsou určeny pro naše město Hradec, tak z toho můžeme jednoznačně usoudit, že v té době vlastně probíhla nebo již proběhla vlastně založení toho města jako královského města, a to dělá z Hradce Králové v podstatě nejstarší venkovské město v Čechách. Královská listina Přemysla Otakara I. je psána na pergamenu středoevropského typu s použitím inkoustu. I po 800 letech je listina v dobré kondici. Písmo se neztratilo. Text je psán úsporným latinským gotickým písmem. Bohužel se nedochovala až do dnešních dnů vlastně pečeť, královská pečeť, kterou byla ta listina zpečetěna, aby byla tak vyjádřena teda vůle panovníka. Máme ji ještě v 18. století vlastně kolegové předchůdci a historikové slavní Hradce Králové, jako byl Bienenberg nebo Švenda, měli k dispozici a také ve svých dílech použili, ale během 19. století ta pečeť ztratila, takže dneska už máme listinu teda bez pečeti. Listina má ohromnou historickou i sběratelskou hodnotu, kterou lze jen těžko vyčíslit. Dochovaných listin ze začátku 13. století je v archivním bohatství jen velmi málo. Hradec Králové touto dochovanou archiválií dostává jedinečný lesk, protože královská listina Přemysla Otakara I. dokládá něco významného z jeho historie.